Václav Tesař v absolutní pořadí historický vozidel třetí místo, druzí v rámci třídy C3, 10-sekundová penalizace, dívám se, do výsledku nerozhodla o ničem, celkově tady se neposunuli tou penalizací ani dopředu, ani dozadu, 2,5 minuty, premiéra pro Alfa Romeo 1750, aby jsme ještě představili i vůz, posádka Petr Hustý, Václav Tesař, tím, že startují vzadu, tak doplácejí na to, že ta trať už je trošku poničená nebo vyházené bláto, tady teda nejrychlejší posádka historiku. Číslo 91, by se nám tam mohlo vyvíjet, pokud jsme pohled čísel.